Vás tu znova ráda přivítala. Moje jméno je Helena Benešová a provedu vás druhou přednáškovou sekcí, která se bude věnovat horninovému prostředí. Poprosila bych rovnou pana kolegu Poňaviče, aby nám představil svoje téma nerostné suroviny. Dobrý den, dámy a pánové. Já tedy na začátek musím říct, že jsem moc rád, že konečně hovořím k příjemným lidem a nikoli k svému němému monitoru, už mě to nebavilo. Já pracuji tedy v České geologické službě a jsem koordinátorem projektu Horninové prostředí a nerostné suroviny. Ta dnešní přednáška tady bude rozdělena na dvě části. Nejprve vás stručně seznámím s managementem a s administrativou projektu. To bude taková ta nudnější část. A potom se detailněji podíváme na výzkumné téma nerostné suroviny, které v rámci tohoto projektu také vedu. Co je hlavním cílem projektu? Hlavním cílem celého projektu je poznání geologické stavby, přínos nových informací a hlavně předání těchto informací státní správě, odborné i laické veřejnosti. Projekt je koncipován jako šestiletý, začal v roce 2020 a bude trvat až do roku 2026. Řešení projektu se podílí konzorcium složené z významných českých geovědních institucí. Hlavním příjemcem je Česká geologická služba. Dalšími spolupříjemci jsou Vysoká škola Báňská, Fakulta stavební a Fakulta hornicko-geologická, Výzkumný ústav struktury a mechaniky hornin, Akademie věd a privátní organizace, která se zabývá průzkumem a vyhledáváním ložisek GET, společnost s ručením omezením. Jako rozhodovací a schvalovací orgán celého konzorcia jsme si stanovili výkonnou radu, která je složená z jednotlivých zástupců řešitelů, je složená zároveň z odborných garantů i z zpravodaje Ministerstva životního prostředí. Administrativa, tím vás nebudu ani nějak zdržovat. To je ale důležité, že projekt je rozdělený do čtyřech výzkumných témat. Nerostné suroviny, jak už jsem říkal, druhé téma je podzemní voda v Krasu, s tím vás za chvilku seznámí pan kolega magistr Roman Novotný. Další přednášku věnovanou rizikovým geofaktorům sesuvu bude mít pan inženýr Petr Kicl, rovněž z České geologické služby. A posledním tématem jsou rizikové geofaktory podolovaná území, které bude mít prezentovat pan docent Grigar. Jenom abyste byli v obraze, my používáme jednotnou terminologii pro jednotlivé dílčí cíle nebo jednotlivé nějaké stupně uspořádání toho projektu, čili tato výzkumná témata jsou rozdělena do nějakých dílčích cílů, těch je asi 28 a další dílčí cíle jsou rozděleny dle potřeby do aktivit. To hierarchické uspořádání managementu projektu je vidět na tom slajdu, nebudu vás nějak dále zdržovat. To je třeba zajímavé, co jsem chtěl vypíchnout, je, že my jsme si udělali nějakou jednotnou metodiku kvality, kontroly kvality výstupů. Samozřejmě recenzované výstupy, ať to jsou publikace v impactový nebo recenzované publikace nebo recenzované periodika, to je jedna věc. Nějaké metodiky nebo patentové věci, to je další věc. Ale třeba závěrečné zprávy nebo mapy a podobně, tak na tohle to jsme si samozřejmě dali nějakým způsobem práci a vytvořili jsme si, jakým způsobem si budeme provádět kontrolu těch výsledků předtím, než je předáme zadavateli. To znamená pracovníkům odboru geologie Ministerstva životního prostředí. To je tady k tomu managementu všecko. A já bych nyní tedy přešel k kapitole nebo k výzkumnému tématu na nerostné suroviny. Podklady na tuto přednášku
A podílení se na ní samozřejmě není jenom práce moje. Podílelo se na tom spousta mých kolegů, ať už z České geologické služby, anebo z Vysoké školy báňské, Technické univerzity Ostrava, anebo i z té zmíněné organizace GET. Proč je vlastně kladen takový důraz na nerostné suroviny? Kontroverzní otázka, ještě kontroverznější odpověď. Prostě je potřebujeme. Moderní společnost prostě nerostné suroviny potřebuje. Když se podíváte tady na tu tabulku, kterou jsem si půjčil z časopisu, tak vidíte, kolik prvků, 49 prvků chemických, je obsaženo v mobilních telefonech. Jenom abych to trošku přiblížil, představte si, že v každém mobilním telefonu je přibližně 16 gramů mědi, žádná celá 35 gramů stříbra a 35 miligramů zlata v každém mobilu. A to jsou suroviny, které prostě potřebujeme. Moderní rozvoj moderní společnosti tyhle ty suroviny potřebuje. Nedá se s tím nic dělat. Jakými surovinami se tady zabýváme? Napřed řeknu, že se nezabýváme surovinami energetickými, to znamená uhlí, ropa, zemní plyn, uran energetický, a nezabýváme se surovinami stavebními. Stavební kamenivo, štěrkopísky a tak dále, to není součástí programu tohoto projektu. Řešíme ale takzvané kritické suroviny, které Evropa vnímá jako kritické, k tomu se ještě za chvilku dostanu, a řešíme národní strategické suroviny, které mají pro národní hospodářství České republiky význam v tom, že nejenom, že máme na území České republiky vymezeny zásoby nebo zdroje těchto surovin, ale prostě ty suroviny potřebujeme a jsme v podstatě potenciální dodavatelé těchto surovin do budoucna. Co se týče kritických surovin vnímaných v rámci Evropy, tady je takový jednoduchý diagram, který ukazuje na základě potřeby na horizontální ose a risku dovozu nebo míry závislosti na dovozu, chcete-li, na vyslí ose, tak vidíte, ono to je špatně čitelný, čili ty suroviny jsou vypsané spíš v té pravé části. Vidíte, jaké všechny suroviny Evropa považuje pro svůj současný rozvoj, současný trend rozvoje za klíčové. Já jenom ještě podotknu, tady ten seznam kritických surovin, ten se aktualizuje každé 3 roky pravidelně, od původních nějakých 17 surovin v roku 2013, dneska už jich máme okolo 30. Tučně jsou zvýrazněny ty evropské kritické suroviny, které na území České republiky mají svá ložiska nebo vypočtené zásoby. Já jsem si počil obrázek Hanse Hesseho z horního oltáře v Annabergu. Je to z počátku 16. století. Na tomto obrázku jsou naznačeny všechny činnosti, které tehdejší výrobci kovů, tak to budu nazývat, znali a zpracovávali. Ať už je to od techniky těžby přes metal processing až po, vlastně po výrobu nějakých produktů, třeba v podobě mincí nebo nějakých, dejme tomu hříven nebo něčeho, nějakých kovových prvků. Naši předci dobývali nerostné suroviny, aniž by tušili, že existují nějaké rudonosné struktury, aniž by znali názvy nějakých horninových minerálů a podobně. My se to dneska snažíme dělat trošku obráceně. My se dneska snažíme napřed shromáždit veškeré vědomosti, které máme o nerostných surovinách, které řešíme v rámci České republiky. Zároveň se snažíme pochopit a poznat, jakým způsobem jsou tyhle ty nerostné suroviny přítomné, na co jsou vázané. No a pak posledním pilířem aplikovaného výzkumu je samozřejmě návrh nějakých technologických možností úpravy, šetrné úpravy těch nerostných surovin. Jenom bych podotkl, identifikace a vyhodnocení nových ložiskových prognóz nevede k tomu, že bychom chtěli dotáhnout nějakou prognózu do stavu, že se bude těžit a bude se zpracovávat, nikoliv. Nám jde o to identifikovat přítomnost nějakých kritických surovin, podle tu informaci sdělit státní správě a navrhnout patřičná opatření k ochraně pro případné budoucí využití tohoto zdroje nebo prognozy.
Co se týče sumarizace současných znalostí, tak jsem poprosil kolegu, pane doktora Starého, možná, že ho znáte z médií, medializovaný v souvislosti s lítem na Cínovci a podobně, aby mi připravil takovouhle mapku, kde jsou zakresleny nejvýznamnější ložiska a zdroje kritických surovin na území České republiky. Jak jsem zmiňoval, fluorid barit v oblasti centrální části Krušných hor, obdobně tak litium na Cínovci nebo v Horním Slavkově na Odkališti, nebo za zmínku ještě stojí například grafit v jižních Čechách nebo na severní Moravě, případně wolfram v oblasti Kašperských hor. Co se týče identifikace a vyhodnocení nových ložiskových prognóz a zdrojů, tak tento dílčí cíl máme rozdělen na takové, bych řekl, tři podcíle. Jednak se věnujeme zlato-wolframovým surovinám, které jsou vázány většinou na nějakém exokontaktu středočeského plutonu. Pak se věnujeme nově zjištěným typům mineralizací, ať už to jsou různé platinoidy, nebo cíny, nebo india a tak dále, a tak dále. A nebo to jsou vzácné prvky ve skarnech v centrální části Krušných hor. Já vás samozřejmě nechci trápit nějakými technickými detaily, tak jsem si vybral na ochutnávku jenom zlato-wolframové suroviny z hodnocení výskytu na historických revírech. Většinou se pohybujeme v oblasti Vodňanska, tedy je exokontakt středočeského plutonu. Je tam poměrně častý na Vodňansku častý výskyt křemenných žil se zlatonosnou mineralizací a poměrně dost pozůstatků po starší báňské činnosti. To vidíte na levé části toho slajdu. Lidarový náhled nějakých starých pinek nebo starých dobývek. Bohužel nikdy neměla Česká republika prostředky na to, aby se těmto starým historickým revírům věnovala z hlediska právě možného výskytu zrudnění v hlubším pokračování rudního vývoje. Uvědomujeme si, že naši předci dobývali ložiska do hloubek třeba 15-20 metrů a pak už nebyly technicky možné větší hloubky překonávat. My dneska samozřejmě můžeme jít úplně někam jinam. Můžeme prostě identifikovat zdroje, které jsou třeba i v těch větších hloubkách okolo 100-200 metrů a nechat je našim potomkům. Právě vidíte potom nějaké separované zlatinky zrovna tady z lokality Libějovická hora, kde se podařilo je najít v suchém šlichu. Je taková ukázka. Co se týče ověřování parametrů technologické opravy nerostných surovin, tady zase máme tři pilíře. Jednak je to tedy úprava grafitu, potom je to technologický nebo optimalizace spalovacího procesu uhlí při získávání germánia, případně dalších prvků a ostatní kritické suroviny. Já opět vás nebudu trápit ničím jiným než svým oblíbeným grafitem, na kterém se tedy podílím. Jenom abyste měli představu, jak je obtížné ten grafit zpracovávat. Grafit se vyskytuje ve formě grafitových vloček. To jsou, když se to podaří pěkně vyseparovat, pěkně oddělit technologicky, tak to vypadá jako čočka v mikroskopu. Tady vidíte na tom slajdu v levé části, že ty čočky v hornině jsou umístěny všelijak, různě orientovány, různě plavou. Představte si, že my musíme tu horninu takým způsobem upravit, drcením, mletím, sítováním, aby jsme se dostali na zrnitost té vločky a ten grafit ale neporušili. To je velice zásadní a obtížná věc. A navíc, aby to nebylo úplně jednoduché, tak já teď budu malinko odbornější. Když se podíváte na ten pravý snímek na tom slajdu, tak tam je vidět, že grafit narůstá na biotit. Je to takzvaný epitaxický narůstání grafitu, který je způsobený při krystalizaci horniny za teplot asi 600 stupňů Celsia. A ta vazba grafitu s biotitem je strašně moc pevná. A tohle to právě vedlo k tomu, že řada ložisek, převážně v jižních Čechách, přestala být těžená, protože nikdo nevěděl, co s tím. Nikdo už to neměl upravit.
grafitový koncentrát, který odsaď byl vyráběn, tak obsahoval strašně moc velké množství popelovin a zkrátka nenašel uplatnění na českém trhu a byl samozřejmě úplně rozdrcen a odsunut grafitem přiváženým z Číny. Tady mám poslední slide. Na něm vám chci ukázat posloupnost prací. Samozřejmě ten projekt navazuje na další a další projekty, které jsme řešili v minulosti, nebo jejichž řešení teď ještě probíhá. V případě grafitu je vidět, že projekt podporovaný technologickou agenturou Centrum efektivní a ekologické těžby nerostných surovin, které jsme řešili do roku 2019, tak přineslo umožnění nějaký studium mineralogické vazby a návrhy předupravy grafitové suroviny. Tyhle ty výstupy byly ukončeny patentovou přihláškou, která už je přidělena, takže máme už patent na úpravu grafitu. V rámci dalšího projektu usnesení vlády jsme prováděli optimalizaci flotační úpravy a v programu Prostředí pro život se chceme podívat na možnosti technologické úpravy chudé grafitové suroviny suchou cestou a získávání druhotných surovin při úpravě grafitu. Rozvedu, co to je. Grafit se upravuje vždycky flotací. To znamená, že surovina se rozemele, rozpustí se nějaké médium, většinou to je voda, přidá se k tomu pěnič a přidá se k tomu nějaký flokulant. Pěnič a flokulant jsou v podstatě v životním prostředí toxické látky, nebezpečný odpad to je. A jenom pro vaši představu, ložiska grafitu, aby byla rentabilní, tak je potřeba těžit zhruba 100 000 tun suroviny ročně při průměrném obsahu třeba 10-15%. Což znamená nějakých 85 až 90 tisíc tun odpadu zvodnělého, jemně mletého kalu, který vysychá třeba 2-3 roky, je s tím velký ekologický problém. Takže my se teď snažíme v rámci aplikovaného výzkumu grafitu přijít na to, jakým způsobem by šlo upravovat grafit suchou cestou za A a za B. Materiál, který vznikne po úpravě grafitu a dříve byl ukládán na odvaly nebo na odkaliště jako odpad, tak se o něm snažíme najít třeba živce, snažíme se najít křemenné suroviny a podobně. A navíc tenhle ten odpad obsahuje ještě zbytkové množství grafitu. A i to je surovina, která se může používat například v nějakých energotaškách a podobně a podobně. Čili to je ode mě pro tuto chvíli všecko. Já vám děkuji za pozornost a přeji příjemný průběh konference. Já děkuji panu kolegovi za zajímavé téma a rovnou bych si dovolila přijít k otázce, která nám od publika přišla. Přečtu, jakými technologiemi zjišťujete výskyt ložisek nerostných surovin? A je celé území České republiky již prozkoumané? Ano, děkuji za otázku a to vám tady odvedu. Celé území České republiky v podstatě do nějakých 30-40 metrů hloubky od povrchu prozkoumané je našimi předky. Ale co je dál, to už jako hloubš, to už moc známo není ve většině případů. Někde ano, ale někde kde ne. Čili to je první věc. My vlastně, jak jste viděli, vycházíme vlastně i z pozůstatku hornické činnosti jako identifikace přítomnosti nějaké zrudnělé zóny. A jakými technologiemi zjišťujeme výskyt ložisek? No, to je poměrně dost široká otázka. To právě my si na ní dokážu v rychlosti odpovědět. Nevím. Všechny možné techniky, technologie od geofyziky užitý, to znamená magnetická, radiometrie, gravimetrie, všechny tyhle ty další a další věci se vlastně scházejí, v jednom bodě se protínají, kombinují se tyto údaje s pozemním měřením obsahu prvku, například v půdní metalometrii, v horninových vzorcích, ale využívají se i dálkové měření multispektrálními snímači, kdy jsme schopni prostě analyzovat poměrně dost široké, velké plošné území z hlediska výskytu třeba železa nebo nějakých dalších refraktorních prvků. Čili to je opravdu, to bych mohl o tom hovořit, jenom o tom to ještě půl dne. Takže tak v kuláru potom. Děkuji za pozornost.
Tak děkuji taky ještě jednou a zvu rovnou k řečnickému pultíku pana Romana Novotného. Je to tak? Ano. Který nás seznámí s přednáškou na téma podzemní vody v krasovém systému. Dobrý den. Já vás tady taky rád vítám na této přednášce. My jsme součástí toho předchozího celku jako jedna taková dílčí část podzemních, ale řešíme téma podzemní vody v krasových systémech. Můžu to vyhubět? Je to prezentace sestavená tady k řadou autorů, kteří se podílejí na téhleté problematice. Já bych tady část dovykládal, potom bych předal slovo na jednotlivé ty dílčí cíle tady k kolegyni Jitce Novotné, která se na tom podílí převážnou částí, hlavně v odbornosti hydrogeologie. Hlavním cílem projektu je stanovení dopadu antropogenní činnosti a různých klimatických změn na krasové hydrogeologické struktury a převážně v krasovém území, ale jak jsme zjistili, tenhle problém nemůžeme řešit pouze v těch krasových území, ale musíme vlastně kolem toho udělat takovou infiltrační obálku i v těch nekrasových horninách, které jsou obzvlášť důležité pro vlastně tvorbu té vody, která potom nám ovlivňuje celý ten systém a většinou je kontaminovaná a nikdo ty širší oblasti vlastně v rámci té kontaminace neřešil. Tady jsou jednotlivé ty zájmové oblasti, kterými se zabýváme. Je to Hranický kras, Moravský kras, Chýnovský kras a Mladičsko-Javořický kras. Tady vidíte vlastně červenou barvou, je takovou čárou červenou vyznačené právě to infiltrační zázemí. A vidíte, že vlastně modrá barva na obrázku jsou ty krasové horniny, vápence převážně a vlastně okolní horniny ještě nám ovlivňují tady k tuhletu podzemní vodu. A nejenom jako v rámci té kontaminace, ale i tím pádem na kvalitě, na množství, kde vlastně teď jsou různé tlaky vlastně na využívání hlavně té pitné vody a začalo se dělat spoustu hlubokých vrtů, jímacích vrtů a pokud by některé projekty se dokonce zrealizovaly, tak by mohlo přijít takové neblahé, nebo by byly přijít také neblahé následky, že třeba Moravský kras by v rámci jeskyních systémů ztratil úplně vodu. Tady jsou hlavní cíle toho projektu ještě uvedené. Cílem vlastně přijít opět k ocenění, zejména k ochraně těchto zdrojů na základě návrhu vlastně nových metodických postupů, ověřit ty starší postupy a hlavně nazbírat spoustu nových těchto poznatků a prolíná se tam řada interoborových odvětví od geologie, geochemie, geofyziky, prostě veškeré ty interoborové disciplíny. Realizace projektu by měla přinést nový pohled na výskyt podzemních vod v krasu a měly by být nově definované tyhle hydrogeologické struktury a krasové propustnosti. Jak už jsme vlastně předtím, jak jsem předtím říkal, vlastně nejenom v krasových horninách, ale i v těch ostatních nekrasových horninách. Výstupy hlavně budou, nebo tyhle výstupy hlavně umožní efektivnější využití a rozhodování jednotlivých příslušných institucí od Ministerstva životního prostředí přes AOPK, ČMU, se kterými jako spolupracujeme. A měli by vést hlavně pro tu cílenou ochranu té pitné vody. Tady jsou dále jednotlivé ty dílčí cíle, tady předám slovo kolegyni Cenovotné. Je jich celkem 9. Jednotlivé ty cíle se navzájem překrývají, doplňují a tak prstovitě do sebe, když zapadají. A podrobněji vám to vysvětlí tady kolegyně Jitka Novotná. Děkuji za slovo a přeji hezké dopoledne. Rozhodli jsme se, že budu taky přednášet, aby to nevypadalo, že tady jen jsou samý chlapi, tak aby to byla nějaká ženská, aby jsme to trošku vyrovnali, chraň pánbu, ale aspoň se připomněli.
Já jsem profesně hydrogeolog a v podstatě my jsme tenhle projekt začali tím, že nám v době toho sucha, co bylo teď ty minulý roky, došlo, že vlastně pokud by platilo ta představa, že podzemní voda v krasu se tvoří zásadně tím, že z těch srážek, co naprší na krasu a z toho, co tam nateče přes potoky, tak by vlastně ty krasy všechny musely být dávno vyschlý. Takže nám došlo, že vlastně musí být nějaký další území, který nám tu vodu tam prostě posílá. Na základě toho vznikly ta vymezená území. Jenom k těm čtyřem krasům, prosím si brali, tyhle krasy jsou jednak velmi významné, všechny jsou zdroje buď pitných vod nebo minerálních vod, to je vlastně hranický kras a všechny vlastně mají sice sofistikovanou dobrou ochranu těch vlastních krasových území, ale na to, co okolo se tak trošičku zapomíná, nebo se nevědělo, spíš nezapomíná. Ten první bod se vlastně týká, nebo první ten dílčí cíl se týká toho, že je potřeba vlastně shrnout to, co už víme. O spoustě věcí z toho spoustu víme, spousta věcí není dotažená. Tady vlastně významné jsou monitoringy. Monitoring třeba ČHM je dobře rozpracován, máme už monitoringy v jeskyních, takže tam je vlastně spousta informací o tom, jak se chovají povodně a podobně. Bohužel na těch infiltračních zázemích většinou není vůbec nic, co by bylo nějak sledováno. Což je, co já třeba považuji za obrovský problém, tak sice se třeba sleduje kvalita podzemních vod, který se používá jako zdroje pitných vod, ale už se nesledují třeba tlakový poměr v těch vrtech, nebo se nesleduje kolísání hladin a co tak víme zatím, co jsme si sestudovali, tak to vypadá, že vlastně v těch krasových oblastech postupně zaklesávají ty hladiny, snižuje se, pokud jsou napjaté hladiny, to znamená někde přetýkají, tak je menší vydatnost, v vrtech klesá hladina, nebo se nám třeba projevuje to, že máme vyšší mineralizaci v těch vodách, takže to svědčí o tom, že vlastně se berou hlubší vody. Je to hodně složitý komplexní problém a ještě co je další, tak spousta těch krasů jsou následně, nebo těch krasových území jsou následně zase tu vodu posílají dál, třeba do Litovelského Pomoravy a pokud by se té vody bralo příliš tady třeba v tom ledeckém krasu, tak potom by nám třeba mohlo degradovat úplně vlastně to, ta cena, ten cenný biotop těch lužních lesů toho Litovelského Pomoraví. Takže to jsou hodně komplikované situace, voda přitýká, proteče tou trubkou toho krasu, někam oteče a musí se to celý hlídat, takže to je vlastně cíl toho projektu. Jak jsme vlastně zatím, je to řešení, to vymezení toho rozsahu dotačního zázemí. Řešili jsme to tak, že jsme někde vlastně máme jakoby hranice dané tím, že bereme rozvodí, jakoby odkud ta voda tam reálně může dotékat. Někde to máme na základě tektoniky, někde je to vlastně definováno na základě třeba přispívajícího území, třeba složitý chýnovský kras, je to velice zajímavé území, vlastně nikde tam se na té tvorbě té podzemní vody v tom chýnovském krasu se nikde nepodílí povrchové vody, přesto tam vlastně někdy od 15. století se berou výběračky, které jsou slouží jako zdroje pitné vody pro Chýnov. Takže je to extrémně zajímavý a vlastně zatím ta území máme orientačně vymezená, upřesněme to dalšíma pracema. Třetím cílem dílčí činností tohle je ověření rozsahu podzemních krasových systémů. Pořád vlastně kolegové, co jsou speleologové, tak pořád mají co zkoumat. Já si myslím, že prolízají nějakou díru a pořád něco objevují. Co je pro nás důležité, tak v podstatě ten kontakt těch krasových hornin s těmi nekrasovými, protože nastávají situace, třeba jenom uvedu příklad z Moravského krasu, kde existuje takzvaná císařská vodní jeskyně, tam v současnosti speleoléčebna a tam je voda opravdu jako tvoří jezero a ta voda je 100 metrů nad erozní bází pumpy přibližně. Takže evidentně tam nějaká situace, kdy vlastně pod tou jeskyní máme něco jako v vozovkách igelit, co nám tam tu vodu drží a nedovolí stýct hned dolů na těch krasových horninách. A takhle vlastně ten kontakt je nutno prozkoumat, protože nějakýma nevhodnýma zásahy mohlo být k tomu, že se třeba tohle zruší, voda se nám ztratí nebo něco podobně. Takže tohle je další vlastně ten dílčí cíl. Strašně důležité je, že vlastně, pokud se nám zhorší kvalita podzemní vody, já nevím, zvýší se kyselost, obsah síran, obsah chloridu, tak většinou dochází k poškození toho vnitřního, nebo té vnitřní výzdoby těch jeskyní, těch krápníků, když to řeknu zjednodušeně. A tohle je potřeba se ní zabývat při intenzivním chemickém zemědělství, který teď probíhá, tak vlastně k tomu poškození vlastně může docházet a poměrně rychle tím, že se vlastně okyselují nám ty vody, tak rozpouští uhličitan vápenatý a celé by se nám ty systémy mohly být hrozně poškozené. Já nevím, jestli jste byli někdo v malických jeskyních, kde se
nějakých, já nevím, 300 let člověk podílí na vyklízení těch jeskyní, takže máte holou skálu a vlastně nic dalšího, protože se krápníky prodávaly na trzích. To teď už naštěstí není, mohli bychom to způsobit tím, že tam vlastně budeme mít rozpuštěný to díky kyselým podzemním vodám. Velmi se to projevilo tady tohle v období, vlastně, když byly kyselý deště, když jsme byli osíření elektrárny. Co je dál, ještě tady vlastně tady kolegové se dlouhodobě vlastně věnují vnosu z trusky z Vybánska Adamova, která vlastně byla sypaná do deponí a vlastně jak se postupně tou vodou pohybuje ta struska, tak odírá vlastně ty jeskyně, odírá tu výzdobu. Dokonce tam jsou situace, kde je to zabudované zase v sedimentech, takže to jsou věci, kterými se zabýváme. Co je důležité, tak vlastně opravdu ta kontaminace toho okrasového prostředí. My, co jsme brali vzorky podzemních vod, tak jenom uvedu příklad, že na výstupu z krasu v horninách Moravský kras, tak jsme zjistili třeba více jak 10 buď aktuálních pesticidů nebo metabolitů ve vystupujících podzemních vodách. Třeba pod limit jako pro pitné vody, nicméně pokud máte koktel 10 toxických látek, o kterých nevíte vůbec nic, tak to si myslím, že není úplně v pořádku. Takže tohle, s tímhle jsme se potkali. Samozřejmě tady pak na to navazuje ten šestý bod, kdy vlastně jsou vlastně budeme řešit, to je vlastně budou dobré vzorky podzemních ostažených těm lokálním místním, co vlastně nejvíc přispívá k těm problémům. Zatím teda nám vychází tak jako nejhorší to zemědělství. Uvidíme, co nám s tím udělají lesy a jak se budou vlastně teď ty totálně mnohdy odlesněná území zalesňovat, protože pokud se bude používat Roundup, tak můžeme počítat s tím, že se nám vlastně glyfosát a AMPA objeví úplně všude a nevím, jestli ty ubohý žížalky, co tam žijí, nebo rybky v těch podzemních ekosystémech budou úplně šťastný. To prostě nevím. A samozřejmě, když to pak vypijeme v té pitné vodě, tak je to nebude asi ideální. Sedmičké sestavení hydrologického modelu, jde o to vlastně popsat proudění v těch jednotlivých systémech, který, jak jsem říkala, je komplikovaný, složitý a ty vazby jsou opravdu velmi složitější, než se původně předpokládalo. Vždycky vlastně nám to krasové území díky té krasové propustnosti tvoří pás na tu podzemní vodu, takže nám tam natýká, pak někam odteče. Tohle vlastně bude ta sedmička. A součástí toho našeho projektu v něm být samozřejmě návrh toho, jak postupovat, jak na těch krasech, to se víceméně ví, ale i vlastně jak řešit to infiltrační zázemí. Tady nejde jen o kvalitu, ale i o kvantitu, protože vlastně spousta těch území nad těma krasama je meliorovaná, spousta té podzemní infiltrované srážkové vody odtýká jako rychlý odtok přes tím meliorace, jako hypodermický odtok a bývají s tím docela velký problémy a vlastně říkám, i ta kvantita té vody v těch krasech začíná být jakoby docela krize. A devátý bod je v souvislosti s tím, že vlastně se počítá s výstavbou přehrad a nad krasovým územím nebo přímo na krasech jsou projektované velké vodní nádrže, což teda je hodně složitá věc a hodně vlastně taková kontroverzní, protože samozřejmě vápence se rozpouští velmi rychle a to poškození by mohlo být docela nevratné. V současnosti se řeší vybudování buď poldru nebo vodní nádrže nad vlastně Teplicemi nad Bečvou, v podstatě přímo na vápencích. Takže to je taková věc, která je další bod, kterým se musíme zabývat. Tak já předám zase slovo kolegovi. Tak já tady potom uvedu dále ještě spolupracující organizace v rámci tohoto tématu. Je to Přírodovědská fakulta Masarykovy Brno, která vlastně s náma spolu řeší právě takovou tu korozi těch spolotém a různé CO2 v půdách a tyhle ty problematiky. Potom ČMU vlastně, který vlastně nám zpracovává teďkom z jednotlivých těch jejich měrných stanic různé křivky, data a dává nám to do takové podoby, aby vlastně jsme s tím mohli dále a lépe pracovat i do takové té vizuální podoby potom dál pro širokou veřejnost. OPK a Správa jeskyň České republiky, kde vlastně s nimi spolupracujeme v tom směru, že nám vlastně teď probíhá nějaké měření různých skapových vod v jeskyních. Jinak dále se podílíme vlastně teďkom i na nějakých různých animacích. Tady ještě teda spolupráce s ČMU, jak vypadá vlastně teďkom ty první jejich výstupy, vlastně mapa amatérské jeskyně a tady jsou různé grafy vlastně povodňové vlny, jak vlastně tím systémem vlastně šla.
A práce na projektu probíhá teď butovní výstava v Punkevních jeskyních, kde máme takové dva banery vlastně informací těch věcí, které jsme doposud udělali, jak různě strukturní tektonické měření plus vlamsí vliv člověka na tohleto prostředí. A zabýváme se ještě vlastně teď děláme animace, jak putuje voda v podzemí a plus kontaminace na Krasových horninách, kde vlastně jsme animovali to, že se tam stane nějaká havárie těch různých látek a jak vlastně tím územím to protíká, která by měla sloužit pro základní střední školy, tak pokud se teď uvidíme ještě v příštích letech, tak by z vás jako rádi seznámili s těma výsledkama, s modelama, s animacema, že už by ta prezentace byla taková i zábavnější a trošku také i přijatelnější pro ostatní obory. Teďkom zítra se přesuneme na konferenci Mezinárodního roku jeskyní a krasů, kde vlastně budeme taky prezentovat ten projekt plus ještě další už takové ty postupné vlastně výsledky tohoto projektu. Tak kdyby někdo jel kolem, tak se klidně v Blansku můžete zastavit a podívat se na některé přednášky. A to je vlastně teďkom ještě ukázka mapy poslední lokality ten Hranického krasu, to vyřízlé vlastně to infiltrační území, kde vlastně to je taková poslední část, kde vlastně bychom měli teď během září, října ještě ovzorkovat, odebrat nějaké vzorky na analýzy. A to je všechno, děkujeme za pozornost. Tak taky děkujeme oběma prezentujícím a přejdu rovnou k otázkám, je jich tentokrát hodně, tak nestihneme určitě všechny, ale aspoň některé. Začneme tou první. Jsou již známé dílčí výstupy, které překvapily pozitivně, to znamená nepotvrdily obavy, a které naopak negativně překvapily? Myslím, že jsou obojí a myslím, že to poví kolegyně Jitka Rotná. Pozitivně překvapilo to, že jsme, nebo no, úplně jakoby, ne, že by to byla úplně neznámá věc, ale v podstatě ukazuje se, že opravdu ten hluboký oběh z těch infiltračních zázemí je významný a pokud máme stabilizovat tu podzemní vodu v rámci těch krasů, tak je potřeba se věnovat tady tomuhle. To považuji za jakoby správný odborný posun a jako dobře. Co je teda problém, tak je, jak jsem říkal, že prostě je to ta nárůst, ta chemizace toho prostředí a ten vliv z toho infiltračního zázemí se ukazuje jako docela pro mě nebezpečný z hlediska toho prostředí. Tam jde o to, že pokud se nám už jakákoliv kontaminace dostane do krasu s tou vodou, tak už vlastně to samočištění nebo ta přirozená atenuace té vody je velmi nízká, takže nám to proletí tím strašně rychle a opravdu působí to velké problémy. Punková je podzemní mokřad a pokud se nám to dostává taková kontaminace, tak je to velký problém, protože vlastně samozřejmě ty biotopy, které tam jsou, tak jsou velice háklivý a těžko se vyrovnávají s něčím takovým. Jestli to takhle stačí? Určitě ano. Dovolíme se ještě jednu otázku vzhledem k času. Uvažujete vliv teplejšího klimatu v budoucnu na stabilitu krasových systémů? Já myslím, že to není těžká otázka. Když se podíváte na seznamu na letecké snímky z roku, řekněme, 2015 a z roku 2020, tak vliv toho teplejšího klimatu na ty krasové systémy je vidět z toho důvodu, že se nám totálně odlesňují ty systémy. Co to představuje? Přednáší to následně erozi, kdy se odnese půda. Následně to představuje to, že vlastně nám jakákoliv kontaminace bude významně s nás pronikat do tady těch systémů. To je vlastně jako ta přidaná hodnota. Ten kras tím, jak je vlastně strašně propustný, takže vlastně ty lesy nebo vlastně ten porost nad tím je hrozně citlivý na úbytek vody a současně teda na zvyšující se teplotu. A když současně ubývá voda a zvyšuje se teplota, tak to v podstatě je fatální pro ty porosty. Když jedeme po krasu, tak se nám chce brečet, protože prostě kde byl les, tak už není nic. Takže prostě tady evidentně se to projevuje a jakoby jediná cesta z mýho pohledu je opravdu stabilizovat ten hydrologický cyklus tak, aby ta voda tam zůstala, co nejpozději odtekla, co nejdéle tam zůstala. A samozřejmě teda přihřívám si svou polivčičku, musí to být přes podzemní vodu. Přehrada, kterou tam postaví nám opravdu na kopci, ten ekosystém nějakým způsobem nezachrání. Děkuji i za tuhle odpověď. A ještě jednu otázku. Je významným činitelem, který ovlivňuje hydrogeologické poměry, také turismus v jeskyních, nebo se nám daří tento vliv regulovat?
Já si myslím, že to žádným způsobem neovlivňuje ty hydrologické poměry. Spíš je problém to hospodářství, které vlastně je na vrchu na té infiltrační oblasti, no v té infiltrační oblasti. Takže myslím si, že ten turismus se snaží, jakože je opravdu dobře regulovaný, ale nemá jako významnou složku vlastně, aby to ovlivnil ty hydrologické poměry. Děkuji, musím říct, že to je pro mě trošku překvapivý, že jsem čekala, že malinký vliv tam určitě znát bude, ale asi je tam tedy vliv regulace znát, že se to tedy opravdu daří. Poděkuji vám ještě jednou za vaše vystoupení. Děkuji. A k řečnickému pultu zvu pana Kicla, také z České geologické služby, který nás seznámí se systematickým výzkumem sesuvů v České republice. Dobré poledne, milé dámy a pánové. Nyní se přesuneme z podzemí zpátky nahoru a budeme se bavit o dalším fenoménu, kterým jsou obecně sesuvy, i když sesuvy je jenom jedna část z těch svahových deformací, které máme. Nicméně takhle se to obecně dá generalizovat, že se budeme bavit o sesuvech. Já věřím, že většina z vás díky dálnici D8 a našemu proslulému sesuvu už o sesuvech něco ví a tudíž tohle bude už jenom takové doplnění vašich znalostí. Tak pojďme se podívat na takový průřez vlastně, co ten projekt řeší, co jsme za ten rok vlastně v rámci tohoto projektu řešit mohli a kam se díváme do budoucnosti, nebo co vyhlížíme. Ten projekt má takovýchhle 5 základních cílů, já je nebudu teď opakovat nebo číst, protože ke každému z těch cílů nebo těch hlavních aktivit toho projektu bych se věnoval individuálně. První teda tou aktivitou velkou je, že my se snažíme hledat kritéria, které ovlivňují vlastně to sesouvání nebo vznik těch sesuvů. A to díky různým metodám, ať už je to dálkový průzkum země, nebo moderní mechanika zemin, nebo geofyzikální metody, kterými zkoumáme vlastně tahle kritéria. A vlastně tahle dílčí část měla, nebo tahle dílčí aktivita měla tu část rešeržní, kdy jsme ten první rok se dívali, co je ve světě moderní, co je trendy, co se dneska využívá, jaké jsou prostě opravdu špičkové nové metody, kterými se sesuvy detekují, jejich pohyby, jejich aktivita a podobně. A z toho jsme si vybrali určité témata, která jsou pro nás a pro naše podmínky v České republice důležité a ty budeme vlastně v následujících letech rozvíjet tak, abychom za tím světem nezaostávali. Toho dálkového průzkumu země je to nová v podstatě, nebo nová, no je to metoda, která nám v posledních letech přináší obrovské zisky v tom výzkumu. Můžete se potom podívat i na jeden poustr. Nedávno jsme se vrátili z Gruzie, kde právě máme taky problém, máme projekt, kdy ten dálkový průzkum tam hraje velkou roli. V podstatě tady zase vidíte, co všechno se tím dálkovým průzkumem v rámci těch sesuvů dá zjišťovat od detekce vlastně těch svahových deformací přes různé analýzy svahových deformací, monitoring, po případě vytváření různých odvozených map. Na tohle samozřejmě potom, na tyhle kritéria jsou potom vázány různé typy toho dálkového průzkumu země a různé metody, to znamená, jestli použijeme nebo nasadíme drony, nebo jestli využijeme družice Sentinely a podobně. Takže tady jenom taková jedna malá ukázka z našeho výzkumu. Je to teda už rok stará publikace, nebo rok a půl. Je to ukázka z dálnice D8, kde jsme vlastně ten dálkový průzkum země na základě vlastně i družic nebo na základě INSARu se zjišťovali vlastně poklesy v tom území. Šlo se do historie a díky tomu, že jsme byli v tom procesu, jdeme tomu in situ na tom sesu, tak jsme měli možnost tato data srovnávat s tím měřením, které je právě in situ. Zjistilo se, že ty družice nám sice velmi dobře něco detekujou, ale že bez té práce v tom terénu a srovnání s tím, co se vlastně děje, dostáváme jenom nějaké čísla, které nám vlastně, které mohou být i falešně, nebo mohou být falešné a vlastně nemusíme zjistit to, že se jedná o nějaký sesuv, jenom víme, že jsou tam nějaké pohyby. Může jít třeba i může jít o konsolidaci náspů a podobně.
Takže tady to bylo krásné srovnání, že opravdu to měření, které jsme prováděli těmi přístroji přímo na dálnici D8, tak se dalo velmi dobře na milimetry korelovat s tím dálkovým průzkumem Země. A tohle vlastně do budoucna je obrovský potenciál, protože my můžeme vlastně takhle zpětně zjišťovat vlastně území, které se chystá k vzniku toho sesuvu. To znamená, že kdyby my jsme věděli, že nějaké území je rizikové a takhle ho zkoumali, tak vlastně můžeme predikovat, že v tom území se něco děje a že tam vznikne sesuv. Takže takovéhle území, když vytipujeme a budeme používat tyhle metody, tak můžeme dopředu vlastně avizovat nějaké blížící se riziko. Mechanika zemin, to je v podstatě, to by byla přednáška na celé dopoledne. Jenom to, co je tam zeleně, to znamená ty korelace na báze indexu plasticity, tak o tom kolega Roháč napsal disertační práci a obhájil úspěšně doktorát a napsal o tom taky články do Landslides a podobně. Nicméně ve stručnosti tohle téma, jak bych vám jako objasnil. Pro nás jsou důležité dva parametry z mechaniky zemin. To je Φ a C, což je nějaká smyková pevnost té zeminy, a soudržnost. Tohle jsou vstupní parametry pro počítání třeba stability svahu, ale třeba i pro zakládání staveb. Prostě používáme je dennodenně, projektanti s nimi počítají. A abychom zjistili tyhle parametry, tak musíme udělat složité a náročné a drahé zkoušky třeba v triaxiálním přístroji, které trvají i několik dnů nebo týdnů, stojí tisíce nebo 10 000. A my jdeme tou cestou těch korelací, že my zjistíme nebo zjišťujeme postupně, že každá zemina, protože jsou to materiálové vlastnosti těch hornin, tak každá zemina, třeba když má nějaký podíl jílové frakce, tak my díky nějaké korelační rovnice můžeme dopočítat vlastně tyhle parametry a máme vlastně hned orientační nějakou hodnotu pro nějaké kalkulace. My jsme to dělali zpětně, když si vezmu zase tu dálnici D8 a ty korelační rovnice jsme dosadili toho, takže kdyby někdo měl tyhle korelační rovnice už předtím, tak by věděl, že ty parametry, které se dávaly do těch výpočtů, jsou zcela nesprávné. Tady jenom výstupy, které za tuhle aktivitu budeme mít, jsou to různé souhrnné zprávy, mapové výstupy, popřípadě další impaktové publikace, které plánujeme v rámci tohoto tématu uveřejnit. Druhou takovou maličkou částí, no maličkou aktivitou tohoto projektu je, že musíme vytvořit nějakou metodiku sběru dat v terénu. Tak, aby i naši následovníci nebo i další kolegové, abychom všichni používali vlastně stejný jednotný postup při té inventarizaci těch sesů, kterých mimochodem dneska v České republice máme evidovaných asi 18 000 a chystáme se ještě v rámci tohoto projektu domapovat přibližně 3,5 tisíce dalších jednotlivých sesů. Takže my jsme vlastně vyprojektovali takovouhle naši databázi nebo webovou aplikaci, která má takový dlaždicový systém, kde jsou vždy různě barevně odlišeny různé informace o sesování, jako jsou nějaké základní informace nebo kritéria vzniku toho sesu, hazard toho sesu nebo nějaká nebezpečnost, příčiny té svahové deformace a podobně. Na závěr té databáze samozřejmě lze doplnit nějaké své vlastní poznámky, údaje a celé by to mělo být provázáno například s vrtnou dokumentací, tak aby ta databáze, která je vytvořena vlastně pro vás, pro všechny, to není naše nic interního, že bychom chtěli na tom nějak jako profitovat, je to vlastně veřejná databáze, tak aby každý z vás se mohl podívat, jestli nemá za domem nějakou svahovou deformaci, může si tam vytáhnout, jestli v té svahové deformaci je nějaký vrt, jestli je k tomu nějaký posudek, který zpracoval kdokoliv a podobně. Součástí té metodiky byl vytvořen jednoduchý formulář, který zase může sloužit třeba i starostům, protože je to vlastně takový návod, kde všechny ty parametry, které se dají od těch sesuvech zjistit, jsou zde už předepsány a vlastně ten systém je pouze křížkování. To znamená, když se podívám, tak je tady třeba tvar svahové deformace, je plošný, proudový nebo frontální. Tak když mám tu délku větší než šířku, zaškrtnu proudový a jde se dál. Takže tohle to byla velmi krátká část té aktivity, nicméně toho celého projektu, nicméně velmi důležitá, abychom všichni používali stejné metodické postupy při té inventarizaci těch sesů. Teď je to nejdůležitější z celého toho projektu a to je vlastně vytvoření jednotného centrálního registru svahových deformací. Ten už dneska funguje na webových stránkách České geologické služby www.geology.cz, tam najdete odkaz. A problém ale je v tom, že v této databázi, za prvé ta databáze není úplná, v
té databázi jsou už sesuvy, které jsme zaznamenali v rámci našich předchozích projektů. To je jako například tady v okolí Bohyně, což je jedno z největších sesuvných území v České republice. A momentálně se zde plánuje tunel, vlastně to propojení Děčína s dálnicí D8, takže zde děláme průzkum na tento tunel. Ta databázy jsou ale ještě staré údaje z roku 62-63, kdy po obrovském sesuvu v Handlové se udělala tahle stará databáze, takže to je druhá část, která v tom registruje a my ji musíme nějakým způsobem zpracovat. No ale potom je tady ještě třetí část území, a to je území, kde nejsou registrovány žádné sesuvy, ale už možná, kdo umíte trošku číst v tom stínovém reliefu z toho 5Gčkového reliefu, vidíte, že těch sesuvů je tady opravdu strašně moc. My v té databázi tam nemáme nic, ale není to naše chyba, protože my tu databázi postupně vytváříme. Nicméně, kdyby tady někdo bydlel a podíval se do té naší databázy, tak si řekne, tak kolem žádný sesuv asi není. Přitom ty sesuvy jsou mnohonásobně větší než třeba ten zmiňovaný sesuv na dálnici D8. Takže i to je cílem, abychom takovéhle území zanesli do toho registru, tak aby opravdu celá Česká republika byla vlastně pokryta systematicky a ta databáze byla úplná a hodnověrná. To je jenom takové na ukázku, že je potřeba zpracovat přibližně 3500 sesuvů, které jsou v nějakých databázích starých nebo nejsou vůbec v databázích, ale přibližně takovýhle počet bude potřeba do toho registru přenést. Tady jenom vidíte zase, to jsou pracovní mapy třeba do terénu, že tady v oblasti Chlumu u Děčína ty sesuvy jsou obrovské, ale třeba v tom starém registru z toho roku 62 je tady nějaká takováhle nudle, která opravdu vůbec neodpovídá skutečnosti. Tady zase jenom výstup těch aktivit, je to dost podobné, jsou tam teda především nějaké databáze nebo nějaké mapové aplikace, specializované mapy s odborným obsahem a podobně. Čerka je náš vlastní výzkum na sesuvech. My jsme v rámci České republiky vybrali 7 významných svahových deformací, které vidíte vlastně v rámci té mapy. Ono to trošku odpovídá i těm rizikovým oblastem. To znamená, je to Fliš, je to oblast tady nějakých drávských světniček, Jílovců tady někde v Podkrušnohoří a Českého středohoří. No a na těchto lokalitách se snažíme zjistit něco o tom mechanismu toho sesu. Snažíme se tam zjistit o tom, jaký vliv mají vlastně srážky v tom daném prostředí na to sesouvání. Snažíme se vlastně tyhle sesuvy monitorovat nějakým způsobem. Tady vidíte, co všechno vlastně na těch lokalitách děláme, od výzkumu teda nějakého systematického dálkového průzkumu země, geofyziky, vrtání ve vrtech, měření přesné inklinometrie, měření hladin podzemní vody. A cílem je vlastně z těchto typových lokalit potom ty informace a ty znalosti přenášet do podobných sesuvů v podobných geologických podmínkách. Tady je ukázka třeba sesuvu ve Stadicích a návrh 3 inklinometrických vrtů. Celkem budeme odvrtávat 13 vrtů, z čehož 11 je inklinometrických, který měří pohyb na té smykové ploše toho sesuvu, a 2 doplňující hydrogeologické. Možná, že někteří z vás, kteří měli geologii, tak si vzpomínáte na nějaké základy geologie. Jsou to významné sesuvy, které jsou ale popsány v literatuře vždycky trošku jinak. Kolega Novotný si dal tu práci a od našich velikánů, profesora Paška, akademika Záruby, srovnal vlastně ty jejich interpretace, které byly na základě jejich nějakého expertního přístupu, a zjistil vlastně, že každý o těch významných sesuvech měl trošku jiný názor, každý na to měl jiný názor a v každé vlastně učebnici je to publikováno trochu jinak. Takže vlastně my díky tomu, že máme dneska na to nějaké prostředky, můžeme vlastně zjistit, jaký je skutečný stav v těchto významných našich lokalitách. Ta práce v terénu, jenom taková ukázka geofyzikálních různých měření, nebudu asi tímto dál nějak zdržovat. Ukázka těch profilů, které mají třeba kilometr na délku, a jejich interpretace potom.
Vidíte, že tady na těch lokalitách je vidět, na těch geofyzikálních profilech můžete vidět různé hloubky smykových ploch, až třeba 40 metrů, různé úrovně smykových ploch, že vlastně ta spodní část, to jsou nějaké staré blokové deformace. Je to úplně typický i příklad právě těch dobkoviček a na tom jsou povrchové projevy takových mělčích sesuvů, které se periodicky oživují. A tady jenom takový jako první srovnání vlastně toho Dnebohu, kde ten sesuv, který v roce 1926 pobořil tu obec a vlastně zničili, takže tady jsou ty dva profily a do toho už je ten profil, který krásně, vidíte, že krásně to souhlasí s tím, kde je výskyt těch pískovců a ta smyková plocha. Tady jenom velmi ve stručnosti, mám poslední dvě minuty, z toho dálkového průzkumu Země. Tady zase se pokoušíme dělat i vlastně měření těch pohybů na základě toho dálkového průzkumu Země. Takže u některých lokalit, tam, kde to jde, tak snímáme vícekrát za rok a měříme vlastně systematicky ten pohyb té lokality, včetně vlícovacích bodů, jako zde na Březně, nebo si děláme vlastně takové stínované reliefy a modely u těch některých významnějších svahových deformací. Specifickou ukázkou potom je lokalita Řečica. Je to sesuv, který je do přehrady Šance na Moravě a zde teda došlo k nějaké sanaci, ale díky té sanaci potom došlo trošku k přeskupení sil a ty pohyby se objevily někde jinde. Takže my v současné chvíli začínáme s výzkumem díky Vysoké škole Baňské na tomto sesuvu za pomocí GNSS technologií. A chtěli bychom to dotáhnout až do nějakého systému včasného varování na tomto významném sesuvu. Zase velmi ve stručnosti, co očekáváme, jaké výstupy v rámci toho TAČRu by z této aktivity měly být. Zase je to podobné, nějaké souhrnné zprávy, mapové výstupy, popřípadě doplněno impaktovanými publikacemi. Poslední částí je taková, řekl bych, popularizace, protože je dobrý pořád o nějakém tématu mluvit, protože když se o něm nemluví, tak se na něj zapomene. Stejně jako se časem zapomene na dálnici D8. A vzhledem k tomu, že Praha je velmi pestrá a těch sesuvů historicky v Praze bylo strašně moc, možná, že někteří z vás znáte minimálně ten Petřín, nebo významné sesuvy na Spirice, na Nikolajce, v Andělce, tak jsme se rozhodli s kolegy, že bychom to takhle trošku i popularizovali v rámci té Prahy a udělali takovou knížku o tom, jak sesuvy modelovali to naše území tady hlavního města. Součástí tohoto téma je vytváření i vlastně takových semaforových jednoduchých barev, což je ideální třeba pro starosty, kteří vidí zelená je jeď, může stavět, červená je území s vysokým rizikem, tady si dávej pozor, pokud tady chce stavět, musí stavět za nějakých vyšších nákladů, vyšších technických prostředků a podobně. A zase výstupy z této aktivity, je to teda nějaký veřejný portál, moderní, který by byl zase dostupný pro všechny, kdo se přihlásí na tyto stránky. A potom různé další softwary, jako prohlížecí nebo terénní formuláře do terénu a podobně. No já se s vámi loučím. V tuto chvíli je teda skóre sesuvy dálnice 1.0 a já doufám, že po 5 letech teď ode dneška se tím naším poznáním, že to skóre minimálně vyrovnáme. Tak to všechno a děkuji. Tak já taky děkuju a v podstatě rovnou hned navážu na ten váš poslední slide otázkou. Poučil se stát, ať už v zastoupení ministerstva dopravy, ředitelstvím silnic a dálnic nebo jinými institucemi, právě z toho sesuvu na D8 a bere nyní vážně v rámci příprav staveb informace o nestabilitách území? Tam si myslím, že na 100%, možná, jak by řekl Kefalin, na 120%. Od té doby opravdu, co ten sesuv takhle jako vážně pošramotil tu pověst, že se dá obecně celého státu a plánování, tak vlastně i na Českou, já to vidím teda z pohledu České geologické služby, tak vlastně my připravujeme jak pro ŘSD, tak pro SŽO velké studie na připravované stavby, jak je to z pohledu teda stability území a z pohledu sesů. Asi
možná to můžu ještě rozvést, ale poučil určitě. Můžeme, když tak k další otázce, popřípadě, kdyby to první téma ještě někoho zajímalo, tak určitě bude prostor potom v kuloárech se s vámi o tom pobavit. Další dotaz, tedy kolik odhadem, jestli to dokážete nějak kvantifikovat, je v České republice smykových svahů hrozících sesuvem podobného rozsahu? Podobného rozsahu jako teda... Předpokládám, že jako třeba ty, o kterých jste mluvil, ty nejzávažnější, nebo ten, který... Já jenom můžu říct, že v České republice v tuhle chvíli odhadem bude kolem 22 tisíc sesů. Jo, a z těchhle samozřejmě bude spoustu nějakých menších, do 50 metrů třeba, které máme v podstatě vedené jako bodové, ale... To naše území, opravdu ta pestrost, hlavně v té Fliši, to znamená Moravskoslezské Beskydy a hlavně Českého středohoří, kde je ona zmíněna dálnice D8, tak jsou velmi pestré na ty sesuvy a těch sesuvů jsou stovky takovýchhle velkých. Tak a teď se přiznám, že data o sesuvech a otevřená data, tady je nadhozené téma, možná pro vás, abyste se k němu vyjádřili, jestli tedy i ta data, která používáte, jsou ve formátu otevřených dat, jestli chápu správně tenhle příspěvek. To jsem možná na začátku neřekl, všechny naše vlastně my pracujeme v systému GIS, jako v softwarech ArcMap, ArcView a podobně, takže je to tady možná už kolega z scény a není, že je to vlastně podobné systémy, takže jsou to všechno otevřená data. Nicméně to, co zveřejňujeme samozřejmě na portálech, tak to jsou data, které jsou v podstatě jenom prohlížecí. Ale samozřejmě, kdo je zdatný, tak si může načíst VMS služby, natáhnout si je prostě do svého systému. To není jako žádný problém. Dobře, poděkuji vám i za tuhle odpověď. A... Teď už bych poprosila posledního řečníka z této sekce, pana kolegu Grigara, taky z KGS, který nás seznámí s problematikou poddolovaných území. Dobrý den. Já teda vás chvíličku budu otravovat před obědem, na který se určitě těšíte. Doufám, že ten svůj čas 20 minut dodržím. Jak říká název sám, tak je naprosto zřejmé, že jestli tady na našem území probíhá staletí minimálního středověku těžba nerostných surovin, jak v první přednášce o ní hovořil Michal Poňavič, tak je jasné, že to muselo zanechat v té řadě regionů velké dopady na původní krajinu, čili v mnoha oblastech, jak vám ukážu, my máme dneska de facto co dočiní s antropogenní krajinou, hornickou krajinou. A to téma se těmito otázkami na dvou takových modelových lokalitách, na kterých má být vypracována potom a odevzdána certifikovaná metodika, to znamená doporučené postupy pro Ministerstvo životního prostředí, jak podobné situace řešit v souvislosti s potenciální výstavbou, ať už liniových staveb nebo jakýchkoliv, tak to je předmětem toho dílčího úkolu v rámci celého toho balíku šestiletého, o kterým tady kolega Poňavič hovořil. Ještě než kliknu na další slide, ale už jsem klikl, tak já jsem tady přišel po 45 letech na Českou geologickou službu, já 40 letech na Hornicko-geologické fakultě v Ostravě, nové ŽBTUO. A když byste navštívili náš geologický pavilon, který teda a sbírky, který se řadí, bych řekl, dovolím si tvrdit, k předním sbírkám svojí kvalitou, tak tam na vstupu je mapa velká, není jak ty lesy, velké plátna republiky. A my jsme tam dávali špendlíky, kde všude jsou ta hornická města pouze. A zjistili byste, že ta naše republika je došpendlíkovaná. Je to tam ještě z doby, jsme to začali tvořit dohromady Federativní republika, nebo ČSSR, chcete-li, tak je došpendlíkovaná jak na Slovensku, tak stovkami a možná tisíci, tedy téměř každé druhé město, se dá říct, je hornické. Takže je jasné, že ty dopady jsou evidentní. Ty aktivity, které v rámci tohoto z toho projektu my řešíme, jak si modelově řešíme, asi mají vzniknout modelová doporučení.
finálně v té certifikované metodice jsou dvě. Je to lokalita Mariánské Radčice a lokalita Káňk. Když řeknu tu druhou lokalitu, tak to je lokalita, kterou každý asi si hned uvědomí, protože je to lokalita na katastru Kutné Hory, obce, která přiléhá bezprostředně ke Kutné Hoře, starý středověký rudní revír. A Mariánské Radčice je lokalita v předpolí dolu Velkolomu Bílina v severočeské uhelné pánvi v takzvaném Uherském riftu, čili v pod Krušnohoří. A ty lokality jsme vybrali, když se ten projekt připravoval, jaksi záměrně takto, protože oni se velmi liší. Ta lokalita první Mariánské Radčice, čili lokalita na katastru obce Mariánské Radčice, je v sedimentárních horninách, takzvaných soft rock, velmi měkké, jílovce jsou v nadložité uhelné sloje, takže ty projevy hlubinné těžby tam, dneska se tam samozřejmě těží povrchově Velkolom Bílina, ale od 20. let minulého století se tam těžilo tedy hlubině a těžilo se až do 80. let hlubině, tak ty měkké horniny samozřejmě reagují v tom uložení, horizontálně uložené mocné sloje 30, 40 až 50 metrů. Když se to vytěží, tak samozřejmě ty dopady, jak uvidíte, jsou jako markantní a obrovské. Když to lokalita Káňk je v takzvaných hard rock, tvrdých horninách, krystalinických horninách, takzvaných, to znamená metamorfované rudy, amfibolity a podobné, kde ta hlubinná těžba se projevuje ve svém dopadu na povrch naprosto rozdílně, jak vám ukážu. My tedy postupujeme při zpracování té metodiky tvorbou 3D modelů toho vlivu podolování. My jsme tuto metodiku částečně převzali už z předcházejícího projektu SIMIR, který se týká těch kritických surovin, o kterých Michal Poňavič hovořil, kde jsme modelovali 4 lokality právě z hlediska obsahu těch kritických surovin. A tady jsme vlastně tu metodiku tvorby geologických a komplexních modelů převzali, ale s tím, že sledujeme jiný cíl, jiný dopad, tak jak říká název toho projektu. To znamená, že ten postup té naší aktivity, který má pak vyústit tu certifikovanou metodiku, je prostě tvorba geologického modelu, digitální model terénu. Tady samozřejmě využíváme, vám asi všem dobře známý, známe ty DMR 5, které jsou dostupné pro státní správu, které jsou velmi, velmi podrobné, abych skoro řekl, že tam je tedy docela do písmene vidět každý krtinec, protože opravdu jsou tak na centimetry přesné. Lenský model, model důlních děl, čili vizualizaci podzemních prostor. Pak tady počítáme takzvaný model nejistot, protože jak se ukáže, když vám promítnu další slajdy, tak my samozřejmě máme velký problém s dostupností dat a ten model, který my postavíme, je tak přesný a tak odpovídá realitě, nakolik přesná a nám dosažitelná jsou vstupní historická data. A proto tedy je tady člen toho týmu kolega Staněk, který je programátor, dlouhodobě se těmito věcmi zabývá a tedy je potřeba říct, jak přesný, čili s jakou jistotou, nebo chcete-li nejistotou, vlastně ten model je sestaven. No a výsledkem je pak tedy jakýsi komplexní 3D model vlivu podolování, čili ten komplexní báňský model. Toto, co je na tohle slajdu, jsem tu už řekl a můžu tedy v podstatě rychle přeskočit dál. Ten prostor, teda ten intravilán a bezprostřední extravilán Mariánských Radčic spadá do bývalých dolů Kohinor 1, Kohinor 2, které těžily před polí dnešního dolu Bílina a až do, řekněme, začátku 90. let severočeské doly, které jsou dneska součástí ČEZu, nebo spadají do skupiny ČEZu, předpokládali, že tam ta těžba bude pokračovat dál. Čili, že přejedou tu hlubinnou těžbu ještě jednou, to už dneska je jasné, že se nestane. Ten prostor začnu tedy Kaňkem. My jsme si to modelové území pro jednu i druhou lokalitu vymezili asi zhruba 5 km², protože pro ten model není důležité, jestli bude mít 25 nebo 5 nebo 10.
Prostě musí to být modelově zvládnuté a potom se to dá extrapolovat do jakéhokoliv jiného území obecně platné. Z historického středověku se v tom území těžilo, a to je vidět už zde, ty stopy po těžbě, těch žilných tahů, ty pinky, odvaly, haldičky, těžily tyhle ty rudy, které de facto sníh, které patří do těch kritických surovin. Tady už je DMR 5 cínový model a tady je vidět, jak to území vlastně vypadá, tam, kde šly ty povrchové, vlastně staří havíři začínali vždycky z povrchu a pak šli do hloubky. Jo. A tady se zmíním o tom, že pro nás v těch vstupních hradech je jeden velký problém, že příkladu na Kaňku má smysl udělat báňský model do třetího patra. To, co je hloubě, že do desátého patra už vlastně se v těch tvrdých horninách na povrchu neprojeví. A to 8., 9., patro, 10. se těžilo v dobách moderních, to znamená po roce 50. A tam ty záznamy jsou velmi dokonalé, ať už diamov v Příbrami nebo prostě na geofondu České geologické služby. Ale ty historické první patra, první, druhé, třetí, které my potřebujeme, to je obrovský problém. Ta prostě data jsou nedokonalá, mnohdy velký problém je vůbec souřadnicově připojit, jak horizontální řezy, tak vertikální, abychom je do BISu dostali nebo do těch našich softwarů, které používáme. Čili já bych řekl, že tohle je jeden z největších problémů, se kterým se potýkáme. Když si totéž území zpracujeme do takzvaného modelu svažitosti, se kterým velmi pracují tady sesuáři, Pedrito Kicl, že by o tom mohl vykládat, jak měl přede mnou přednášku, tak vidíme, že vlastně ty nepřirozené antropogenní červené svahy těch haldíček a pínek a tak dále, tak to je totálně poddolované území, nemluvě o moderních haldách. Tato halda je prostě z těch let 70. 80. toho dolu Kaňk. Já tady jenom rychle proklikám to, jak jsme získávali ty vstupy. Jednak z geofondu, jednak z Diama Příbram. Jsou to stovky zpráv, které jsme museli projít. A taky jsme se setkali s tím, že například v geofondu nebyla nalezena jediná mapa patrová, která by nám to umožňovala. My jsme se dostali do situace, kdy asi 4 měsíce nás blokoval COVID, že jsme se nemohli dostat do archivu Diama, ale už jsme to jakž tak tedy dohnali. A ono se třeba tady řekne jenom 11 zpráv, 52 map, ale zpracovat ty mapy takhle. My se setkáváme s tím, že v archivech jsou takzvaná digitalizovaná data. To je úplně směšný pojem, protože tou digitalizace se myslí, že papír byl naskenován a převeden do virtuálního papíru. Ano? A prostě a dobře, my to musíme teprve vektorizovat a skutečně převést do podoby numerických dat, jako vstupních dat do těch numerických 3D modelů. To je obrovská práce. Já si vzpomínám, když jsem začal studovat v roce 1970 a pomáhal jsem tehdejší svému profesorovi na věrné štítky naťukávat data. Byla to celé týmy prostě operátorek na výpočetním středisku. My dneska v úvodu jsem tady jmenoval nás pět a my jsme na to sami a to nás nejvíc zdržuje a s tímto stádiem se potýkáme už víc než rok a ještě nějakou dobu budeme potýkáme, zpracujeme ta data do modelů, které vám v rozpracované podobě dále představím. Čili toto jsou postupné kroky, aniž bych je četl a zdržoval, které vedou k tomu vytvoření toho 3D modelu finálního. Používáme prostředí softwarové MOVE, to je z univerzity z Edinburghu, už asi 10 let vyvíjený software, který Česká geologická služba koupila a velmi, velmi se nám na to hodí. A tedy k té lokalitě, tolik k tomu Kaňku. A teď ta druhá lokalita, Kaňk ještě přijde na závěr, vám ukážu rozpracovaný 3D model na takovém videu. A teď ta druhá lokalita, Mariánské Radčice, tady vidíme, jak vypadá velkodůl Bílina. Měl postupovat dál až do prostoru Mariánských Radčic, které tím pádem měly samozřejmě zaniknout. Tady je ten náš polygon.
Ta, jsem v podstatě už tady řekl, to je takový 3D pohled a vlastně to území našeho polygonu je zde, jak uvidíte na dalších. Už tady je prostě vidět ta situace, ale když udělám velmi podrobný 3D povrchový model, ten DMR5, tak vidíme, že ten prostor Mariánských Hradčic je totální měsíční podolovaná krajina, která s původní krajinou, teď si nejsem jistý, jestli jsem nakonec tam ten slide vložil, ale máme mapu z roku 1950 vrstevnicovou, měřítka 1:10,000 na vektorizovanou. A kdybychom srovnali tuto situaci před 70 lety s tou dnešním, tak to prostě je nebe a dudy se prakticky nechytáte, co za těch 70 let tady s tou krajinou, jak to vidíme tady, se stalo. Tady to ještě zazumované blíž. Toto jsou právě prostory té hlubinné těžby těch dolů Kohinor 1, Kohinor 2 a tady trošku ještě byl důl Venus. To jsou takové první výstupy z sodového prostředí Atlas, kde už začínáme vidět ty zálomové hrany a ještě lépe tady. Jo, to je, tady už se to zvedá do Krušných hor, to je ten Ohárecký rift a tady všude vidíme prostě ty veliké poklesy, ty zálomové kotliny. Tam, kde se vyrubaly komory, kde se vytěžilo, tak to prostě sedlo o několik metrů. Ten prostor je vlastně tady dobře vidět, to je ta hlavní uhelná sloj, de facto jediná, mocností desítek metrů, prvních do těch maximálně 50, a tady šedě, to už jsou vyrubané prostory. Jenom upozorňuji, že ten profil je asi 10x převýšen. A to je ona sloj, kde, a to je to území v rámci toho dolu Bílina. Tady je takové schéma strukturní severočeských dolů, kdy oni ty staré důlní mapy převáděli do vektorové podoby. Spodní lávka se hlubině nekopala, střední lávka, svrchní lávka ano. A tady je takové schéma, kde těch 24 horizontů dneska máme v digitální podobě a vidíme, že po těch dobývkách, tam, kde byla zakládka, tak méně, ale tam, kde prostě žádná zakládka nebyla, tak to prostě řachlo o metry až desítky metrů, čili je logické, že potom ten DMR5, ten dnešní digitální model reliefu, vypadá tak, jak už jste viděli. To je jenom ukázka těch starých děl, to jsou ještě mapy staré hornícké 1920 a podobně. To je ta takzvaná digitální podoba, je to naskenované a jinak se to všechno musí zvektorizovat. A tady je prostě další ukázka. Máme samozřejmě síť vrtů tady navrtanou, asi 200 vrtů, které tu byly vrtány, ze kterých ten model vzniká. Tady je ukázka prostě, jak vypadají digitální data. To už ani žádné OCR vám poloautomatickém režimu nepřečte, protože je to v podstatě naskenováno z těch vybledlých 50-70 let starých map, takže si to prostě musíte přeťukat normálně přes klávesnici. Jiná cesta není. No a tady už se pokoušíme, když už máme aspoň něco převedeno, to dávat. My tady zase, co se týče radši, nepracujeme v Moveu, ale Golden Software, softwaru 3D Voxler, a pomáháme si tím velmi, velmi dobře známým Surfrem. A tu je prostě povrchová situace a pod tím, kde je to naše území, co se týče těch slojí, máme tu bázi a strop té sloje, nejsou do toho ještě zavedeny hrany a tak dál, takže ještě před náma je spousta práce, je tam takový první nástřel a blížím se ke konci, tady prostě co bude výsledkem, co bude výstupem a hlavně tedy toto vyústí v certifikovanou metodiku. A ještě se musím zmínit o jedné věci, to jsem tam v úvodu neuvedl, kromě nás pěti, kteří se na tom podílíme, a to je podíl soukromé společnosti Mining Design, kterou jsme vysoutěžili. Před měsícem konečně celý šťastný, že se podařila veřejná soutěž a dokonce ji nikdo nenapadl, takže dneska už máme těsně před podpisem, snad zítra pozítří ředitelové severočeských dolů, Mining Designu a České geologické služby podepíšou smlouvu a my je potřebujeme hlavně na ty bánské modely a některé ty věci, aby jsme s nima kooperovali. Čili ta certifikovaná metodika bude jako hlavní výstup po těch dalších pěti letech, protože rok uplynul.
obsahovat návrh opatření v rámci toho komplexního 3D modelu a doporučení pro další plánovací aktivity v podobných zónách, v podobných podolovaných územích. Já se s váma tímto tedy loučím. Já se ani dívám na hodinky. Jo, čas jsem v podstatě dodržel. A ještě tedy pustím výstup rozpracovaného 3D modelu těch jednotlivých ložiskových struktur a zatím jenom rozfrárávka. Ten nejlepší zdokumentovaný máme převedeno vektorově to Turkan pásmo na tom. Pokud někdo tam byl, tak tady je rozhledna, nově vybudovaná ten horský hotel, jenom abyste se pozitivně chytli. Doporučuji ho tam zajet, já jsem tam byl minulý týden a je to velmi krásné. A projít si celý Kaňk, jak budete procházet celý Kaňk, tak je tam spousta plotů, tam nesmíte vstoupit, protože to je všechno podolované. A Banský úřad samozřejmě to prostě zašpéroval. A navíc monitorované, protože se to stále hýbá, ty propady těch komor. Takže to, co je pravda dneska, nebude pravda třeba zítra. Takže to se tady může točit, já nevím, jestli to video je pětiminutové a vy už pak můžete jít i na oběd a my to pak už jenom tady zastavíme. Já vám ještě jednou děkuju za pozornost. Vidím to nějaké otázky, mám si je přečít sám, nebo... Já vám je klidně přečtu, samozřejmě. Taky poděkuju za vaši přednášku. Tak a začneme hned s tou, která se nám tam zobrazuje. Pozná se propad, pokud by šel člověk pěšky kolem Radčic. Předpokládám, že jen zkušeným okem. Tak jak to je? No, já myslím, že byste spoustu těch propadů poznali i neskušeným okem. Samozřejmě jsem člověk, který celou dobu, než jsem tady před rokem nastoupil na Českou geologickou službu a žiju v Ostravě stále, máme takzvané detačované pracoviště Ostrava. A tam to pozná každý laik. Ty poklesové kotliny zatopené, protože to kleslo desítky metrů až na úroveň hladiny podzemní vody, takže to jsou dneska jezera. Já jsem dělal jednou z NCHD, tam takovou studii podolování úplně začátkem 90. let, kdy my jsme ještě neměli s GISem, ale Holanďané už ano. A my jsme dostali nálet ještě 37. leteckých snímků z 37. roku a pak nějak 52, 64 až po dnešek asi 5-6. A my jsme nebyli schopni ani ten 52. nebo který čtvrtý rok, ten 37. ani nemluvím, vůbec připojit do souřadnic, ty čtverce satelitní, protože zase vůbec nechytali cesty tam, tam byly polnosti, jako, jestli znáte, když letíte letadlem přes česko-polskou hranici, tak poznáte bezpečně, kde ta hranice je. Protože pořád je naše jezerácké velkolány a polské nudličky. A tam na tom Karvinsku, Ostravsku, v té hodnoslezské černouhelné pánvi, byly ty nudličky. Jo? Ta krajina vypadala jako normální, dolování, v podstatě neposkvrněná, semidělská krajina. A dneska to tam je vys, šikmý kostelík z Alcantary, taková ta ostravsko-karvinská pizza. To tam prostě máme, takovéhle rarity. Spousta těch zanikla, takže to pozná i ten. Samozřejmě to takové niance, jakože ty pínky a ty hladičky, tak jak je vidíte tady, teďka to už je takový rozostřený ten 3D model. Není tak přesný. Tak už třeba to chce trošku jako tichu. Vyšla na ČGS kolegy večeři a spolu taková knížka právě věnovaná tomu podolování a vlivu hornické činnosti na krajinu. Česká geologická služba, já jsem ji dostal, ale myslím, že bude stát nějakou první stovku. A je to i pro laickou veřejnost. A je tam spousta příkladů. A je tam i tak jako metodika, ale je fakt zpracovaná i pro laickou veřejnost, jak v té hornické krajině, postižené historickými těžbami, se orientovat. Takže si myslím, že něco laik nepozná, ale spoustu věcí na první pohled pozná. Když tam přijedete na Mostecko, anebo do Sokolovské pánve, tam na druhém konci Uherského riftu, u Uherského výběžku, poznáte bezpečně, tu krajinu poznáte absolutně bezpečně, kde teda, jak to bohužel veřejnost bere, řádil horník, řádil geolog. On si totiž neuvědomuje, že bez těch surovin, jak to začal Michal, to taky nejde. Takže jako dneska i stavební suroviny, někde chce otevřít lom, někdo štěrkovnu, pískovnu, všichni všude se staví, dálnice se staví, mají se stavit další koridory, že oni se mají stavit. A kde teda budeme brát ty suroviny? To si bohužel mnozí prostě i ekologové neuvědomují,
že každá taková činnost historicky a i dneska bude muset mít nějaké dopady a ty samozřejmě je možné limitovat, omezovat, je potřeba se domluvit a tak dál, chránit, pokud možno. No ale když to všechno zastavíme, no tak prostě se nikam nepohneme. Takže je to takové obrovské složitá záležitost kompromisu. To víc k tomu tady nemá smysl, abych to rozváděl. Tak. Já vám děkuju, omlouvám se, když nám tam svítí ještě další otázka, bohužel už nebudeme mít čas, pokud by odpověď přece jen posluchače zajímala, tak určitě se za vámi budou moct zastavit osobně a probrat tohle téma ještě obšírněji. Poděkuji tedy i vám za váš příspěvek. A v podstatě si dovolím v tuhle chvíli už přednáškovou sekci ukončit s tím, že ještě než vás pozvu k obědu, tak upozorním, že vlastně tady nade mnou na galerii máme umístěné poustry, které taky doporučuji vaší pozornosti. V rámci obědové přestávky se u nich zastaví jednotliví prezentující, můžete samozřejmě i s nimi probrat témata, která vás zaujaly a zajímají. Teď už vás nebudu dál trápit, pozvu vás na oběd a těším se po obědě znovu viděnou. Děkuji.